Tak dnes si probereme učivo, které se nazývá měření bodu vzplanutí a měření bodu hoření. Nejdříve si řekneme o těchto pojmech, co znamenají. Měření bodu vzplanutí se provádí na takovémto měřícím aparátu, což je měřící technika uspůsobená právě pro měření bodu vzplanutí a hoření. Měření bodu vzplanutí je nejnižší teplota, kdy se do tady tohoto kelímku naleje kapalina, kterou my měříme. Nad tímto kelímkem přejíždíme plamenem, přesně stanoveným, a zvyšujeme teplotu. Při zvyšování této teploty v tom kelímku se zahřívá kapalina. Kapalina intenzivněji a intenzivněji vylučuje vlastně páry té své látky, olej, benzín, nafta a tak dále. A my přejíždíme tady tímto plamenem nad hladinou v přesně stanovené výšce nad tou kapalinou. V případě, že dojde k prvnímu vlastně vznícení těch pár, tak tuto teplotu, při které to došlo, tu teplotu snímáme vlastně teploměrem, který je tady položený dovnitř toho kelímku a zase v přesně stanovené výšce má nádobku s teploměrnou kapalinou nad dnem toho kelímku, tak při vznícení těchto pár nad tou hladinou té kapaliny, tak tato teplota té kapaliny se považuje za teplotu vznícení. My dále zvyšujeme teplotu té kapaliny, tedy přivádíme příkon do toho kelímku a zvyšujeme teplotu například toho oleje. A v tomto případě si teď musíme vzít stopky a když naměříme teplotu hoření nad tou kapalinou po dobu 5 vteřin, tak tuto teplotu zase považujeme za teplotu hoření. Jsou to samozřejmě vždycky nejnižší teploty, při kterých se to stalo. Ještě tady vlastně z teorie můžeme doplnit, že tyto teploty se právě převádějí na normálový atmosférický tlak, což je 101 325 paskal a na tady tento atmosférický tlak se tady tyto teploty převádějí a trošku se pozmění, protože my samozřejmě nemůžeme dodržet to, že provádíme měření bodu vzplanutí a hoření jen při tomto tlaku. Tento tlak je normalizovaný a na něj se to pak ty naměřené hodnoty převádějí. Za hořlaviny jsou považovány kapaliny, které mají teplotu vzplanutí do 250 stupňů. To jsou vlastně kapaliny, které jsou považovány za hořlavé kapaliny. Bod hoření, jak jsme ji řekli, tak jde o těch 5 vteřin a zase se to vlastně převádí na těch 101 325 paskal na tu normalizovanou hodnotu atmosférického tlaku. Ještě další pojem, který se vyskytuje, je teplota samovznícení a je to teplota, při které ta látka, kterou my zkoumáme, se samovolně vznítí. Takže bez nějakého plamínku, který je potřeba u této a u této metody, tak u samovznícení je to teplota, při které se samovznítí to nějaké většinou palivo do fáze, kdy hoří. Že samozřejmě tyto teploty jsou u jedné látky vyšší než tato a tato. A je logické, že teplota hoření musí být vždy větší než teplota vzplanutí. Tak, z jakého vlastně důvodu se tady tyto hodnoty teplot zjišťují? Jak tady máme napsáno, tak jde většinou o bezpečnostní vlastně parametr při uchování, skladování těch paliv. V závislosti na tom bodu vzplanutí se rozděluje kapalina do nějakých 3 nebezpečnosti, a proto se stanovuje jejich požadavky nebo parametry při skladování těchto látek právě z důvodu na tu třídu nebezpečnosti toho paliva. Nižší bod splanutí, než je pro daný typ paliva předepsáno, představuje také nějaké komplikace při vlastně nějakém uchovávání toho paliva a jeho možným zředěním nějakým jiným palivem. Takže my například, když motorovou naftu naměříme a její hodnoty jsou rapidně nižší než normalizované hodnoty, tak indikujeme z toho, že mohlo dojít právě k kontaminaci, k zředění s automobilovým benzínem. A nebo například, když motorová nafta vykazuje teploty vyšší pro bod splanutí a hoření, tak to může indikovat fakt, že se do motorové nafty
přimíchalo část oleje, nejčastěji motorového, a to právě potáhne tady tyto hodnoty těch teplot, bodů splanutí a hoření směrem nahoru do vyšších teplot. Nějaké rozdělení tříd nebezpečnosti a bodů splanutí máme zde, tady v této tabulce, která vlastně kopíruje tady tyto hodnoty, tak vidíme třídy nebezpečnosti nějakých paliv do 4 tříd, kdy nejnižší vlastně hodnoty splanutí jsou tady pro automobilový benzín, kdy i bod splanutí je do 21 stupňů Celsia. A je to třída nebezpečnosti první třída, takže největší nebezpečnost. Druhá třída se pohybuje mezi 21 stupni a 55 stupni. Tam patří letecký petrolej, jeho hodnota splanutí je 48 stupňů Celsia. Třetí třída je 55 stupňů až 100 stupňů pro bod splanutí. Takže v tomto rozmezí byste měli naměřit pro třetí třídu nebezpečnosti bod splanutí, a je to třeba pro motorovou naftu. Čtvrtá třída 100 stupňů až 250 stupňů, jsou to hodnoty nejčastěji pro nějaké oleje, nejčastěji pro motorový olej, který proměřujeme. A vidíme, že tady právě nám končí 250 stupňů, což nám určuje ty hořlaviny. Podstata zkoušky, v čem spočívá, my jsme si ji trošku nastínili při tom úvodním obrázku, a jde o to, že zkušební vzorek nějaké kapaliny nalejeme do kelímku po stanovenou rysku, tedy přesně stanovený objem, nejčastěji je to 60 ml, a nejprve se teplota zkušebního vzorku zvyšuje velmi intenzivně, tedy ten nárůst té teploty je vysoký, a někde před předpokládaným bodem splanutí se tato teplota ohřevu snižuje, aby vlastně ta citlivost toho měření byla zachována. Při zkušebních teplotách se přejíždí malým zkušebním plamínkem, který je vytvořený pomocí propanbutanové lahve a jejího objemu, se přejíždí právě tímto plamínkem nad tím kelímkem, a nejnižší teplota, při které při zásahu toho plamínku dojde ke vzplanutí, tak se považuje za teplota bodu vzplanutí, a když nám vlastně hoří ty nasycené skupenství nad tou kapalinou po dobu 5 vteřin, je to bod hoření. Jak jsme již řekli, tak my nedokážeme vlastně uspůsobit to, že budeme měřit při přesně normalizovaném atmosférickém tlaku, proto se tyto hodnoty dále ještě přepočítávají. Máme dvě metody měření bodu splanutí a hoření. Záleží nám od toho, jestli bod splanutí bude do 150 stupňů nebo nad 150 stupňů. Když předpokládáme, že bod splanutí bude do 150 stupňů Celsia, používáme metodu s uzavřeným kelímkem. Když předpokládáme, že bude nad 150 stupňů, tak použijeme metodu otevřený kelímek. Jak vypadá zkušební postup? Teď si vlastně vyjmenujeme nějakých 9 bodů, které nám říkají správnost postupu toho měření. Takže my naplníme kelímek stanovenou kapalinou po rysku. Důležitá věc je, že ten teploměr my vkládáme přímo do té kapaliny, a jeho spodní hrana toho teploměru musí být ve vzdálenosti 6 mm ode dna kelímku. Pomůžeme si nějakým pravítkem, nejdřív vlastně dotáhneme zcela dolů na dno a potom povytáhneme o 6 mm. Zapálí se plynový hořák a velikost plamene se seřídí. Samozřejmě nemůže být ten plamen nějaký obrovský, má být někde mezi těma 3,2 až 4,8 mm. Když nastavíme 4 mm, bude to úplně v pořádku. Takže tady se seřídí průměr toho propanbutanového plamene, kterým přejíždíme nad tou hladinou té kapaliny zhruba na ty 4 mm. Za čtvrté, intenzita ohřevu bude té kapaliny, v tomto případě, pozor, bude vysoká, nějakých 14-17 stupňů Celsia za minutu, takže od začátku nám ten teploměr bude letět nahoru, ale v případě, že se dostaneme na teplotu, která bude zhruba 56 stupňů před očekávaným bodem splanutí, tak právě snížím tu intenzitu, aby narůstala jen 5 až 6 stupňů za jednu minutu. Takže když očekávám nějakou teplotu splanutí, tak před touto hodnotou teploty splanutí 56 stupňů snížím intenzitu ohřevu, abych měl
5 až 6 stupňů za minutu nárůst té teploty. Za páté, při teplotě nižší alespoň o 23 stupňů před očekávaným bodem vzplanutí začneme přejíždět právě tím plamínkem. Takže my tím plamínkem nepřejíždíme od začátku, ale zase jde o nějakou plánovaný postup dle očekávaných hodnot. Takže když my očekáváme zase nějakou hodnotu bodu splanutí, tak 23 stupňů před touto očekávanou hodnotou my začneme teprve přejíždět tím plamínkem nad hladinou té kapaliny, tím kelínkem. Vzdálenost toho plamínku a hladiny je přesně stanovená normou a je udávaná už vyrobeným setem té měřící techniky, takže my si ji nemůžeme jako kdyby zvýšit nebo snížit. Nepřejíždíme neustále tím plamínkem, ale vždy při nárůstu teploty o 2 stupně. Takže naroste mi teplota o 2 stupně, přejedu plamínkem. Naroste o 2 stupně, přejedu plamínkem. Za šesté, zkušebním plamenem se pohybuje v jednom směru, vždycky jenom jedním směrem přejedu při tom nárůstu o 2 stupně, přes střed právě toho kelímku s tou kapalinou. Po dobu ten průlet má trvat jednu vteřinu nad tím kelímkem. Potom, když nám vlastně vyleze zase ta teplota o 2 stupně Celsia, přejedu druhým směrem tím plamínkem. Není vlastně jenom předepsáno, přejíždějte zleva doprava, ale můžete i zprava doleva. Jako zjištěný bod splanutí se považuje tehdy, když splanou vlastně ty výpary z té kapaliny a zaznamenáváme tuto teplotu. Tady je důležité říci, že nesmíme se nechat zmást takzvaným halo efektem, který je vlastně vytvořený kolem toho plamene a někdy nám to tak jako kdyby trošku štěká ten plamen, tak ne, aby jsme tuto hodnotu považovali za bod splanutí. Musí to být trošku provázáno s praxí a musíme vlastně vědět, co to je, že splanou ty skupenství právě té měřené látky. No a v případě, že si vezmeme stopky a naměříme bod, kdy hoří ty vlastně výpary nad tou kapalinou po dobu 5 vteřin, zaznamenáváme tuto teplotu jako bod hoření. Tak a když jsme teď naměřili hodnoty, tak je musíme ještě trošku upravit o právě tu hodnotu atmosférického tlaku, který nám pozměňuje bod splanutí a bod hoření. A ještě předtím musíme vyhodnotit platnost toho výsledku, jestli ho vlastně budeme brát jako vhodný nebo nevhodný. Správnost naměřené hodnoty je potvrzena opakovaným měřením a to tak, že ty naměřené hodnoty se nesmí lišit o více než 2 stupně Celsia. Pro výpočet se použije průměr obou těchto hodnot jako hodnota T0. Tady máme T0. Co to je T0? Je to právě hodnota splanutí nebo i hoření pro ten atmosférický tlak, v kterém jsme to měřili, kterém se to fakticky uskutečnilo. Pak tam máme nějakou konstantu 101,3 minus P, kde to P je atmosférický tlak okolí, v kterém jsme to měřili, takže je jasné, že musíme při tom měření použít barometr a vypočteme hodnotu TC, která je právě už korigovaná na tu hodnotu tlaku 101,325 kilopaskalů. Zaokrouhluje se teplota právě toho bodu splanutí a hoření na celá čísla dle matematického aparátu, buď směrem nahoru nebo dolů. Ještě nějaké obrázky, jak vlastně vypadá celý tento set, který je nutný pro zjištění bodu splanutí. Není to vůbec nějak složitý aparát. Máme tady metodu zrovna toho otevřeného kelímku, kde tady máme kelímek. Po stanovenou hodnotu risky je nalit do tohoto kelímku kapalina, vložen tam teploměr, kde vzdálenost mezi tím kelímkem, dnem toho kelímku a dnem toho teploměru je 6 mm. Tady máme hořák, kde průměr vlastně toho plamene je něco kolem 4 mm. Máme tady zdroj tepla, kterým ohříváme kapalinu v kelímku a nějaký aparát, který drží třeba ten teploměr nebo ten hořák plamene. Takže takto vypadá set pro zjištění bodu splanutí a hoření. Máme samozřejmě i dražší a přesnější měřáky, které už jsou založené na digitální bázi a
to odečítání je snažší. Takže tímto jsme si vlastně dneska povyprávěli o tom, jaká je teorie bodu vzplanutí a hoření, a tedy jejich hodnot, jakým způsobem se zjistí. V další části si ukážeme praktický způsob zjištění těchto hodnot.